Tenhle příběh je pravda, ať vysím, jestli vám budu lhát. Že jsem potkal jednu dívku a do dnešního dne jí mám tak rád. Nikdy neměla slos, když jsem hluboko do kapsy měl. Vždycky měla pochopení a já se s ní hádat nemusel. A všichni, když si báječnou ženskou vezme báječné hlad. Tak mají báječný život, to mají báječný bez útra. Celý den je tak sedí a popíjí šatové rypa. Proboha. My se báječnou řecou vezme báječnej chlap. Funguje! A že pre deti? Pozrite sa, ako ste ich potešili. Áno, nemyslíš, že sme dospeli medzi tým.